Honorabilis, vážený pane promotore, pane docente, akademický architekte Bohumile Chalupníčku, mám tu čest oznámit vám i celému tomuto slavnostnímu shromáždění, že v tuto chvíli, dne 27. června roku 2019, jsou zde přítomni absolventi magisterských a doktorských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Dnes budou promováni a budou jim uděleny akademické tituly. Dovoluji si vás požádat zdvořile, vážený pane promotore, abyste akademický obřad promoce zahájil. Rád vyhovuji přednesené žádosti a zahajuji tímto obřad promoce magisterských a doktorských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze v akademickém roce 2018-2019. Cíves, akademici, vážení hosté, graduáti, absolventky a absolventi akreditovaných akademických studií naší vysoké školy se vám tímto představují. Daniel Vojtíšek, Matúš Buranovský, Zdeněk Růžička, Lenka Štěpánková, Jiří Mocek, David Remden, Olga Smolníková, Jan Ademus, Greta Vildeová, Veronika Miškovičová, Adam Typl, Natálie Botwell, Adam Štok, Michal Rosa, Barbora Procházková, David Česták, Jan Golský, Lenka Glisníková, Vendula Niklová, Linda Havlíková, Michaela Čapková, Renata Dračková, Ondřej Kinský, Kristýna Důhová, Amálie Kopová, Kateřina Derková, Kristýna Venturová, Jan Buble, Matyáš Machat, Přemysl Zajíček, Vlastimil Šenkýř, Marek Šilpoch, Jaroslav Tvrdoň, Zuzana Bramborová, Markéta Michalčíková, Vítek Škop, Julie Lupačová, Linda Retterová, Matouš Valchář, Matěj Furej, Edita Kubištová, Pavla Rousková, David Lipkovič, Markéta Tajtáková, Jan Mikoška, Jiří Mezera, Šimon Marek, Marie Štefanová, Magdalena Fiurášková, Lenka Juchelková, Miroslav Chmel, Emel Arda, Ksenia Markovič, Xinging Cai, Julin Hong, Ayaka Tazili, Jejen Zhang, Erik Bartoš, Matěj Coufal, Ondřej Brom, Zuzana Špíláková, Adriana Kováčová, Terezie Ravčanová, Jirguš Gálik, Veronika Hankeová, Zuzana Vizusová, Krištof Strejc, Miroslav Pelák, Jaromír Čížek, Vojtěch Tecl, Kristýna Šimíková, Natália Kaňová, Eliška Málková, Martin Pertl, Martin Kotoun, Barbora Indráková, Krištof Kučera, Ralšová Kateřina, Marek Tišler, Vojtěch Novák, Barbora Dajf, Lucie Davidová Patáková,
Polková Anna. Martina Poliačková. Anna Pulkertová. Pavel Liška. Alena Štěrbová. Klára Vodříková. Prosím slovutný profesorský sbor a představitele vedení Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, aby akademický obřad promoce poctili svojí přítomností. Cives academici, magnificence, vážený pane rektore, honorabiles, vážená paní prorektorko, vážení pánové prorektoři, vážení členové pedagogického sboru, zastoupení akademického senátu, graduáti, vážení absolventi, vážený pane kvestore, vážení hosté, vítám vás na tomto slavnostním shromáždění. V následujících chvílích budou předány diplomy absolventům akreditovaných oborů šestiletého magisterského, tříletých a dvouletých navazujících magisterských studií a studia doktorského Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze v akademickém roce 2018-2019. Věřím, vážení absolventi, že si vy i všichni vaši hosté uchováte tento svůj významný den ve své paměti.
Dle protokolu akademického obřadu promoce daného statutem naší vysoké školy vyslechněme nyní slova akademického slibu absolventa Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Obracím se proto se zdvořilou žádostí o jeho přednesení ke statutárnímu zástupci rektora, k vážené paní prorektorce pro věci studijní, k inženýrce Jarmile Kemrové. Všechny vážené přítomné prosím, aby v tuto chvíli povstali. Ráda vyhovuji žádosti pana promotora a před tímto slavnostním shromážděním cituji znění akademického slibu absolventa Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Slavnostně slibuji, že všechny znalosti a dovednosti nabyté studiem na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze dám do služeb humanity a demokracie. Po přednesení akademického slibu nastává čas, ve kterém absolventi studijních oborů magisterského a doktorského studia Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze budou promováni. Žádám tímto zdvořile vedoucí studijního oddělení, bakalářku slečnu Kláru Hytlovou, aby se ujala výkonu své administrativy. Vážení vedoucí ateliéru, předejte prosím svým absolventům diplomy u slavnostní příležitosti úspěšného ukončení jejich studií. Vážení absolventi, před vlastním převzetím diplomu, podáním ruky panu rektorovi a slovem slibuji, vysloveným před insignií naší vysoké školy, potvrdíte svůj souhlas s přijetím závazku, který pro vás vyplývá z předneseného akademického slibu absolventa studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Diplomy budou předány vám všem, kteří jste úspěšně absolvovali státní zkoušky z teoretických disciplín a úspěšně obhájili svoji závěrečnou práci. Vážené shromáždění, zahajuji průběh protokolu převzetí diplomů absolventy. Šestileté magisterské studium a tříleté navazující magisterské studium programu Výtvarná umění. Katedra architektury, vedená profesorem, akademickým architektem Imrichem Vaškem. Ateliéru architektury 1, vedeném docentem, inženýrem, akademickým architektem Janem Šépkou, ukončili studium Magdalena Fjurášková,
Miroslav Chmel. Lenka Juchelková. Ateliéru architektury 2, vedeném profesorem, inženýrem, architektem Ivanem Kroupou, ukončili studium. Jaromír Čížek. Málková. Martin Pertl. Kristýna Šimíková. Vojtěch Tecl. Ateliéru architektury 3, vedeném profesorem, akademickým architektem Imrichem Vaškem, ukončili studium. Jan Adamus. Barbora Indráková. Martin Kotou. Veronika Miškovičová. Volha Smolníkava. Adam Typl. Greta Vildeová.
architektury 4, vedeném docentem, magistrem, akademickým architektem Romanem Brichtou, ukončili studium. Šimon Marek. Jiří Mezera. Marie Štefanová. Markéta Tajtáková. Dvouleté navazující magisterské studium v programu Výtvarná umění. Katedra designu, vedená profesorem, magistrem artis Janem Němečkem, zastupujícím na obřadu promoce Akademický senát Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. V ateliéru průmyslového designu, vedeném docentem magistrem artis Ivanem Dlabačem, ukončil studium Michael Rosa. Ateliéru designu nábytku a interiéru, vedeném magistrem artis Vladimírem Žákem a magistrem artis Romanem Vrtiškou, ukončili studium Natálie Bocvel. Jan Mikoška. David Šesták. Ateliéru produktového designu, vedeném profesorem magistrem artis Michalem Froňkem a profesorem magistrem artis Janem Němečkem, ukončili studium Erik Bartoš.
Matěj Coufal. Adriana Kováčová. Terezia Rabčanová. Katedra volného umění, vedená docentem magistrem artis Milanem Salákem. V ateliéru sochařství, vedeném magistrem artis Dominikem Langem, ukončili studium Lucie Davidová-Patáková, Barbora Dajechová. Krištof Kučera. Golková. V ateliéru malby, vedeném docentem magistrem akademickým malířem Jiřím Černickým, ukončili studium Miroslav Pelá. Krištof Strejc. Intermediální konfrontace vedeném profesorem akademickým malířem Jiřím Davidem ukončili studium Vojtěch Novák. Kateřina Rálišová. Lenka Štěpánková.
Fischler. Ateliéru fotografie vedeném docentkou magistrou artist Alexandrou White ukončili studium Lenka Glisníková Jan Kolský Katedra užitého umění 1, vedená magistrem artis Milanem Pekařem. Ateliéru skla, vedeném profesorem akademickým sochařem Rony Pleslem, ukončili studium Vlastimil Šenký. Marek Šilpoch. Kristýna Venturová. Keramiky a porcelánu, vedeném magistrem artis Maximem Velčovským, ukončili studium Jirguš Gálik. Veronika Hapkeová. David Ramda. Zuzana Bizusová. Ateliéru KOV, koncept, objekt, význam, vedeném docentkou Evou Eisler, ukončili studium Pavel Liška. Zuzana Špěláková. Thank you.
Katedra užitého umění 2, vedená magistrem artis Pavlem Ivančicem. V ateliéru módní tvorby, vedeném magistrem artis Pavlem Ivančicem, ukončili studium Renata Dračková, Kristýna Důhová, Linda Havrlíková, Vendula Niklová. V ateliéru designu oděvu a obuvi, vedeném profesorkou Liběnou Rochovou, ukončili studium Michaela Čapková. Ondřej Kinský. Barbora Procházková. Ateliéru textilní tvorby, vedeném magistrou artis Jitkou Škopovou, ukončili studium Kateřina Haderková. Amálie Kopová. Katedra grafiky, vedená docentkou magistrou artis Michaelou Kukovičovou. V ateliéru ilustrace a grafiky, vedeném docentem magistrem artis Jurajem Horvátem, předá diplomy vedoucí katedry grafiky docentka magistra artis Michaela Kukovičová. Zde ukončili studium Zuzana Bramborová,
Markéta Michalčíková. Ateliéru tvorby písma a typografie vedeném magistrem artis Radkem Sidunem a magistrem artis Tomášem Brousilem ukončili studium Jan Buble, Matyáš Machat Převisl Zajíček. Grafického designu a vizuální komunikace vedeném docentem magistrem artis Petrem Krejskem ukončili studium Ondřej Brom, filmové a televizní grafiky vedeném magistrem artis Jakubem Zichem ukončili studium David Lipkovič, Julie Lupačová, Linda Retterová, Matouš Valchář. V ateliéru grafického designu a nových médií vedeném profesorem magistrem artis Petrem Babákem ukončili studium Matuš Buranovský,
Zdeněk Růžička. Vít Škop. Daniel Vojtíšek. Dvouleté navazující magisterské studium v programu Teorie a dějiny výtvarných umění. Katedra Teorie a dějin umění, vedená profesorkou, doktorkou filozofie Milenou Bartlovou, kandidátkou věd. V oboru teorie a dějiny moderního a současného umění diplomy předá vážený pan rektor Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, profesor, doktor filozofie, doktor pedagogiky Jindřich Vybíral, kandidát věd. Zde ukončili studium Matěj Forejt, Edita Kubištová, Martina Poljačková. Pulkertová. Pavla Rousková. Štěrbová.
Jaroslav Tvrdoň. Klára Vavříková. Dvouleté navazující magisterské studium v anglickém jazyce, studijní program Visual Arts, vedený magistrem artis Milanem Mikuláštíkem. Společně s prorektorem pro vnější vztahy a mezinárodní spolupráci magistrem artis Radkem Sidunem diplomy předá vedoucí studia a vedoucí programu magistr artis Milan Mikuláštík. Ateliéru designu nábytku a interiéru vedeném magistrem artis Vladimírem Žákem a magistrem artis Romanem Vrtiškou ukončila studium Ksenia Markovič. Ateliéru intermediální konfrontace, vedeném profesorem akademickým malířem Jiřím Davidem, ukončila studium Ayaka Tajiri. Ateliéru skla, vedeném profesorem, akademickým sochařem Rony Pleslem, ukončili studium Julin Hwang. Emil Erdem. Ateliéru keramiky a porcelánu vedeném magistrem artis Maximem Velčovským ukončila studium Xin Ying Cai. Ateliéru filmové a televizní grafiky vedené magistrem artis Jakubem Zichem ukončila studium Yeun Zhang.
Doktorské studium. V tomto nejvyšším akreditovaném stupni studia Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze diplomy předá společně se školiteli doktor Cyril Říha, prorektor pro vědu a výzkum Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze. Svoji doktorskou práci na téma apropriační strategie ve zpívané performanci jako nástroje kritické reflexe populární kultury, jejím školitelem byl magister artis Dominik Klang, obhájila magistra Slávka Sobotovičová, které se udílí titul doktor. Svoji doktorskou práci na téma reinterpretace tradičních textilních technik v kontextu soudobého oděvního designu, jejímž školitelem byl profesor, akademický malíř Josef Ťapťuch, obhájila magistra artis Alice Klousková, které se udílí titul doktor. Svoji doktorskou práci na téma autorská kniha na našem území, proměny od 60. let 20. století, kontext a historické inspirace, jejímž školitelem byl docent, akademický malíř Karel Haloun, obhájila magistra artis Anna Pleštilová, které se udílí titul doktor. Po předání diplomů a udělení akademických titulů si ve veškeré úctě dovoluji požádat vás, magnificence, vážený pane rektore, abyste toto dnešní slavnostní shromáždění oslovil. Vážené shromáždění, milé absolventky, milí absolventi, dnes v tomto historickém prostoru jste převzali magisterské diplomy a tím úspěšně završili důležitou kapitolu svého života. Trápil jsem se přinejmenším dva večery tím, co bych vám měl dnes říci. Ptal jsem se, co bych si byl býval přál, abych slyšel na své vlastní promoci, a co důležitého jsem se naučil za více než 30 let, které od té doby uplynuly. Těmito otázkami jsem si svůj dnešní úkol neulehčil, protože při vlastní promoci jsem si přál hlavně to, aby slavnostní projev nebyl dlouhý. Za 30 let profesionální dráhy jsem nabral zkušenost, že pro dobrou věc je často lepší moudře mlčet, než horlivě brebentit. Ale chápu, že mé slavnostní mlčení by vás při dnešní promoci mohlo maličko rozladit. Soudím, že v duchu akademických zvyklostí očekáváte, že vám z tohoto místa a z titulu své funkce udělím pár důležitých rad do života.
Jistě byste mne zdvořile vyslechli a svůj kritický názor na užitečnost takových ponaučení byste si nechali pro sebe. Jenže já bych při takové performanci v sobě dusil otázku, jak vám mohu radit, když budete žít v úplně jiném světě, než ve kterém jsme žili a žijeme my. Vím, že naši studenti pracují s technologickými nástroji, které jim generují okamžité informace. Virtuální technologie jsou jim důvěrně známé takřka od dětské postýlky. Rozvoj sociálních sítí exponenciálně rozšiřuje možnosti spojení a interakcí, jakož i sdílení zájmů a postojů. To vše provokuje nutnost rozvinutí odpovídajících uměleckých strategií při zacházení s nestabilními médii, ale nadto vyvolává radikální změny vnímání, které prohlubují propast mezi minulými a současnými způsoby umělecké produkce. Nepřekvapí nás proto, když studenti mnoho z věcí učených na umělecké škole budou vnímat jako nadbytečné a překonané, když se budou rozhlížet po něčem alternativním, nedosažitelném v existujícím uměleckém systému, co operuje na dosud neslyšené frekvenci. Stále se formuje a emanuje z vnímání a instinktů jejich generace. Čas, kdy učitel mohl hrát roli kulturního šamana a vznášet provokativní a sofistikované myšlenky do světa zvyku a tradice, ten čas je nenávratně pryč. Je zřejmé, že příprava mladého umělce pro život v krajině nekonečně elastické produkce přináší nové nároky, o jejichž podobě se diskutuje již několik dekád. Co však je pro mne důležité, to je fakt, že tyto diskuse se neodehrávají jenom mezi námi, více či méně důstojnými sloupy uměleckého vzdělání, ale že do nich aktivně vstupují ti, kterých se to vše nejvíc týká. Studenti. Na uměleckých školách slyšíme už léta nářky, že současné umění, a platí to i pro architekturu a design, je nadmíru spojeno s uměleckým trhem. Vzdělávací instituce vycházejí vstříc požadavkům trhu po stále nových produktech, jejichž primárním účelem je cirkulace, ať chceme či nechceme, zapletená do spekulativní směny peněz. Mladý umělec, jenž se připravuje na život v reálném světě, je nucen už na škole vypouštět nepřetržitý proud produktů a nadbíhat marketingovým agentům či emisarům ze světa masové kultury. Vaše diplomové práce, milí absolventi, mě přesvědčili, že zdaleka ne všichni mladí umělci cítí potřebu podřizovat se tomuto tlaku a vytvářet víc umění a zbytečných produktů. Čas bezmyšlenkovitého designu pro bezmyšlenkovitou spotřebu skončil, prohlašuje náš student Matěj Coufal a ve své diplomové práci přemýšlí o odpovědnosti designéra za budoucnost tohoto světa. Je důležité nahlédnout za horizont naučených postupů, píše ve své famózní diplomové práci. Podobně studentka architektury Marie Štefanová odhodlaně rezignovala na obvyklý výstup své profese, projekt, a místo toho předložila atlas prázdna, bystrého a citlivého průvodce po opuštěném koutu Sudet, v němž se ukazuje prekérní vztah člověka a krajiny. Úvahy o sociální zodpovědnosti
Letos hlasitě zazněly i z končin, které bývají s despektem odbývány jako sféry konzumu, povrchnosti a narcismu. Z ateliéru módní tvorby a designu oděvu. Studentka Bára Procházková ve své diplomce dala průchod rozhořčení z plytké honby za trendy. Design je víc než jenom navrhování hezkých módních produktů. Čteme v její práci. Neustále bojuji s faktem, že další věci už není třeba vyrábět, píše Bára. Jejím kreativním řešením jsou střihové šablony určené pro domácí šití, které místo očekávané exkluzivity mají uspokojit funkční i estetické potřeby běžného uživatele. Další módní designérka, která je zde mezi námi, Renata Dračková, místo obvyklé autorské oděvní kolekce hledala systémové řešení nedostatku spodního prádla pro bezdomovce. Stejně nezapomenutelná pro mne bude diplomová práce Zuzany Špilákové, objevující netušené výrazové možnosti materiálu, konkrétně chování a přeměnu objektů z cukru. Jako příklad navýsost tvořivého použití digitálních technologií, připomenu na druhé straně, alespoň pomůcku pro výuku fyziky v 7. třídách, jejíž autor Vítek Škop kombinuje reálný obraz z kamery telefonu s virtuálními objekty. Dalším příkladem může být mobilní aplikace Michala Rossi, která stejně tak pomocí rozšířené reality poskytne studentům informace o ateliérech, dílnách a pedagozích umprům. Ten výčet by mohl být mnohem delší, ale to vám neudělám. Prohlídka letošních diplomek potvrdila mé přesvědčení, jak jedinečná instituce je naše škola, ale současně mě přesvědčila, že i my starší pedagogové žijeme na téže planetě jako naši studenti a že v rámci výuky můžeme spolu vést smysluplný dialog. Spojuje nás i sdílené uvědomění, že umělecká díla nejsou jenom zboží, nýbrž hlavně poselství. Prohlášení činěná ve veřejném prostoru, kde většina lidí nevidí jako kupci, ale jako příjemci jejich lidských práv. Tato díla mají velmi exkluzivní, leč nezastupitelný účel. Přispívat k intelektuálnímu, sociálnímu a spirituálnímu zdraví této společnosti. V tom vidím službu humanitě, která je obsahem akademického slibu absolventů UMPRUM. Dámy a pánové, jsem hrdý na letošní diplomanty a jejich pedagogy. Děkuji vám všem za vaši skvělou práci. Děkuji vašim blízkým, kteří svou podporou přispěli k vašim skvělým výsledkům. A v neposlední řadě vám děkuji za pozornost. Dovolte, abych jménem tohoto slavnostního shromáždění poděkoval za slova pana rektora a nyní prosím, aby se magistra artis Kristýna Venturová ujala slova jménem letošních absolventů všech akreditovaných magisterských a doktorských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze za akademický rok 2018-2019. Vážený pane rektore, vážená paní prorektorko, vážení členové akademické obce, vážení zástupci pedagogického sboru, vážení absolventi, vážení hosté,
Když by mi někdo řekl, co všechno prožiji za těch uplynulých 6 let, patrně bych mu nevěřila. Věci, které jsem si nemyslela, že bych kdy mohla zvládnout či prožít, se staly skutečností. Cítím proto velikou vděčnost a velice si vážím příležitosti pronést zde několik vět za nás, letošní absolventy. Především bych zde ráda poděkovala celému vedení školy a všem, kteří nás na této cestě neúnavně podporovali, našim rodinám, přátelům a také partnerům. To, že jsme měli možnost studovat na umělecko-průmyslové škole, rozhodně není samozřejmostí. Je to dar a především čas. Čas, který jsme měli možnost věnovat sami sobě a svému rozvoji. Ať už se v budoucnu budou naše kroky ubírat jakýmkoliv směrem, nezapomeňme na všechny, kteří nám pomohli. Cesta každého z nás zde na Úprum byla jiná, někdy méně, jindy více obtížná. Jelikož není lehké promluvit za všechny diplomanty, ptala jsem se v posledních týdnech na názory několika letošních absolventů, na to, co jim studium přineslo. Jejich odpovědi mají jedno společné. Studium na Úprum nám dalo možnosti. Ať už to byla možnost zkusit si něco zcela nového, získat nové přátele, spolupracovat s význačnými firmami nebo třeba vyjet na stáž do zahraničí. Ale především nám studium na Úprum rozšířilo naše obzory a pomohlo, abychom začali vidět svou vlastní cestu. Buďme na ní hrdí. Už to, že jsme společně došli až sem, považuji za velký úspěch. Stejně tak, jako za začátek nové kapitoly našeho života. Zde bych ráda zmínila jednu vlastní zkušenost. Často se mě ptají, jak jsem se naučila japonsky. Není to proto, že bych se učila celých 5 let, tedy od doby, kdy jsem začala. Nýbrž proto, že jsem to nikdy nevzdala a nepřestala. Ani ve chvílích, když jsem se k japonštině po několika měsíční pauze vrátila a měla pocit, že už si ale vůbec nic nepamatuji. A ani tehdy, když jsem nerozuměla. A ani tehdy, když ostatní nerozuměli mě. Věřím, že když člověk vytrvá, dokáže téměř cokoliv. Proto bych do budoucna všem chtěla popřát nejen hodně štěstí a úspěchu, ale především odvahu dělat chyby a nevzdávat se. Je lidskou přirozeností spíše neriskovat. Proto se lidé neradi rozhodují, aby neudělali chybný krok. V té souvislosti je ale dobré si uvědomit, že jsou to kolikrát právě chyby, které za úspěchy lidí stojí. Za úspěchy těch, kteří to při prvním problému nevzdali a ze svých minulých rozhodnutí si vzali přinejmenším ponaučení, aby je neopakovali. Jak se říká v Japonsku, Kōbō ni mo fude no ayamari. I mistrův štětec se občas zachvěje. Děkuji vám za pozornost. Vážený pane rektore, vážená paní prorektorko a vážení pánové prorektoři, vážený pedagogický sbore, vážené zastoupení akademického senátu, vážení absolventi, magistři artis a nositelé titulu doktor, vážený pane kvestore a vy všichni vážení hosté. Do této chvíle jsme naplnili veškeré náležitosti protokolu akademického obřadu promoce tak, jak nám ukládá statut. Vážení absolventi, dnes, ve čtvrtek 27. června v roce 2019, jste díky své píli, talentu a laskavé pedagogické péči profesorů dosáhli svého velkého životního úspěchu. Do dalšího tvůrčího života vstupujete s akademickým titulem a s naším vědomím, že jste jeho udělení plně hodni.
Akademický obřad promoce absolventů magisterských a doktorských studií Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze v roce 2019, konaný zde v prostorách Pražské křižovatky nadace Vize Dagmar a Václava Havlových, tímto uzavírám. Považujte prosím dnešní slavnostní shromáždění za ukončené.